Tak, pan Odvárka je tady, dobrý večer. Podíváme se, co se děje. Chceme více volna pro zaměstnance, ale to chtějí komunisti a někdo tady docela dobře napsal, asi si odevřeli cestovku. Tohle je docela dobrý. Karlovarští kriminalisté řeší případ 11 padělů bankovek v nominální hodnotě 50 euro, kdy dva cizinci chtěli koupit drogy v Chebu. Platili falešnýma eurama, ovšem dělali to v Česku. Takže si za ty falešný prachy koupili 20 gramů jedlé sody. Tady ne! Britský daňový úřad posílá lidem jako omluvu za své chyby kytice. To bych tu naopak zavedl. Nejen daňový úřad, všechny úřady. Můj dům by byl plnej kytek. Čtvrtek, prosím vás, polévka čínská hovězí s vepřovým masem. Kdo vám to udělá? Tohle je monoskop Jaromíra Soukupa. Od ledna. Tak, to by bylo všechno.